Králíčko, tady herec Floris Tamer CZ. A co si vybavíte pod slovem, když si řeknete slova Electronic Arts? Já si vybavím EA, jednu z nejhorších herních společností, která dnes existuje. Z důvodu šíleného upřímně přepsávání historie, feminismu a podobně. Ale to teď do toho tahat nechci. Já si chci vrátit do roku 2008. Kdy tato společnost vymyslela superovou hru, bohužel již pokračování se zřejmě ještě nedostane, se spolupráci s firmou Maxis. Dámy a pánové, vítejte u dalšího retra, který nyní bude pravidelně každý týden, buď v pondělí nebo v neděli, uvidíme, jak to budu stíhat. A vítám vás u hry, která vyšla 4. září 2008. Spore. Ano, dnes si dáme retro na spore, jak jste mohli poznat podle názvu. Takže si užijte dnešní produkci. Kdyby se vám tato hra líbila, stačí říct, nebo napsat to komentářů a můžu z toho udělat sérii. Není problém. Hru mám nejcelou pořád, protože je to jedna z mých srdcových her, kterou si fakt, ale fakt nenechám odinstalovat. Mám ji s sebou na svém SSDčku, mám ji na Steamu, mám ji všude. Dokonce ji mám někde hozděnou na Dropboxu nebo na Uložto. Takže jo, užijte si dnešní produkci. Hello there, tady Heresworth, tam je to, tam vítám vás u dnešního videa. A co to tu máme? Vítejte u zmiňovaného videa, vítejte u dnešního retra ze hry Spore. Co je Spore? Spore je za mě asi jedna z nejlepších her od studia Electronic Arts, neboli EA. Se spoluprací se studiem Maxis, který pro Spore vytvořilo přes 1000 opravdu 1000 stvoření vozidel budov. Tady jsou mé stvoření. Takže. O čem tady je teda je Spore? Spore je hra, kde si vytvoříte život. Ale nezačnete jako již zde krásný los, ale začnete jako buňka. Bohužel tady ještě nejsem. Tady máte tvoření příšerek, tvoření krejčí, neboli oblečení pro lepší dobu a vylepšení krejčí pro moderní, pro vesmírnou éru. Potom tady máte budovy, vozidla, lodě, letadla a vesmírné lodě. Ale na to se dneska nepodíváme. My se podíváme zde. Tady už mám rozhranou planetu, která se jmenuje Křík. A je to fáze vývoje tvoru, což je ta nejvíc oblíbená fáze ve Spore, která zabírá asi nejvíc času. Dole vám vždycky ukáže nějaké stvoření. A vy právě víte, co můžete narazit. Tady je moje stvoření. Jmenuje se Jak. Dobře. A můžeme tady vidět ability. Tohle je speciální abilita, to je zuřivý hřev, který já aktivuju a tím se všichni kolem mě letnou. Potom máte sakra. No, to je ta abilita. Tak je. Potom máte. Máte společenský postoj. A bojový postoj, společenský postoj, je tady v té fázi to, že vy přijdete nějakému druhu, třeba já tady mám slunečné pírko, jej. Ťuknu na něj levým a vidím, že má 15 zápěšek, rychlost 3, konverzace 6, útok 3. Takže já dám levý tlačítko do něj. Kdo se chtějí odpovídat? Tak pojď. Tak to potom jo, já jsem si nevšiml, že on má zpívání, ale tady má to zpívání a ještě uklonování.
Co až máte na trojice? A na štěpce máte ještě takový speciální motor. Ještě si se troška brzy. Joj! A tohle tady rovnou rýchlo. A ne! No prečic. Oni když napadli tu kolonii, tady těch co jsme sešli s kama. Zabili vás bitvě, své zranění si můžete léčit ve svém místě. Stáhněte se vždy, když bude, než bude pozdě. Tak. Dobrá. Tohle je vaše hnízdo. A já dám backspace. A tím se začne takový rituál, kdy se máte rádi a přijdete do fáze úpravy. Mně to tady ta pusta, protože on jakoby divně řve. Já si dám asi tuhle. Jo, a tady přichází ta zábava. Vy můžete kompletně, ale úplně kompletně znetohrit vaše postavičky. Jak to myslím? Vidíte? Viděli jste někdy tak stupidní výraz? Takže, a samozřejmě můžete upadat všechno. Všechny tady ty bodíky, body, jsou prostě místa, která můžete upravovat. Potom máte tady testování. Kde máte z těba? No a potom je tady fáze kreslící. Kdy vy si ho kompletně můžete takhle přepixelovat. Tak, třeba ta červená je pěkná. Jo, ta červená hodně bude. Vypadám jak naštvaná chodící kreveta. Tak, a teďka mám pocit, že se hnízdo přestěhovalo. To je tak jedna, to je jeden z eventů. Ne, ještě nepřestěhovat, že jsou tady všichni. Jo, další abilita, co můžu, je, že mám křídla, tak můžu létat. Ach, ty hejdi. Jako se bojte, co? Tu je šmejdi malý. Pojď sem ty. Tak, kousej. A zabili jsme ho, a máme jeho pusu. Tak vy tak, ty hejte. Au. Ne, on je pouk. No, ha. Tyhle jsou docela nebezpečný prvky. A migrujte, nové hnízdo. To je ta bílá čárka na mapě. Tak se přesuneme na novou pozici. Ale tady ty malikatý hajzlice mě štvou, jo. Já si radši jdem stealth, teda. Hele, tady je nějaká součástka, tak si jdem vyzvednout. Tak. To je noha. Nevím, jak je to nový hnízdo daleko. Hodně. Není tady vůbec. Já si našel, že můžu lítat. A jinak tady máte ovoce, z kterého já mám pocit, že jsem všežravec. Takže ho můžu jíst, tak. Jo, je. No skvělý, tak jsem masožrát, tak jsem se pozvracel. Skvělý.
Tráva je voda nový hnízda, tady jsou nový příšerky, kde už mají hodně životu. A tady v té fázi ještě můžete odskat takzvaný maxi příšerky, který mají 2,5 až 3,5 tisíce životu. Tohle není náš, ne. Není náš, jsou prátovky na ty. A mají hezký zvuky. To se suchy od papoušku. A možná mám jich zobák doslova. A? Já bych hrozně rád našel křídla. Větší, protože tady ty malý jsou strašné. Voko. No, tady ty právě z party můžete sbírat. Tak. Další voko, super. Tohle taky nejsou naši. Vy jste strašný. Ale tam jsou. Mě spíhají na tohle, to než mají jízdy. Zase voko. Ale zrovna tohle to je pěkný. Proč to nejde? No proto. Pojďme na... A, tady máme nové oči. Fuj. Masožravec, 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 masožravec. Tohle je všežravec, toho jsem právě si chtěl vody knout. A to uděláte? Jsem se totiž za špatný ksicht právě. Na začátku. To je, co si za tohle ten, no. A vy si můžete právě vybrat. Se uložím. Jsem mohl kliknout na druhý monitor. Tak. Chceš, abyste viděli, jak já to hraju. To nahraju na klasický monitoru. Ale já to hraju na OBSku, že? To koukám v OBSku na to. Tak. Odejít hlavní nabídky. Uložit. Takže. Ano. A právě když si dáte, když začínáte tady, to je rané fázi, tak vy tady máte právě tohleto, no, všežravec, masožravec a bíložravec. Tak to by mohlo vypadat naše příšerka, s kterou bychom mohli začínat hru. Ještě ji můžeme dát takhle. Tak. A dáme nějaký na nové. Petiáš, co to se krv. Ta čeština tady dělá divný věci prostě. To je. Tak. No, to by bylo spore. Já vám ještě ukážu, co to je dál. Tohle je to v podstatě ten základní koncept, no, co jsem ukázal. Se podívám, jestli můžu začít na novém světě, jakoby už na jinakší fázi. Ne, nemůžu. Protože můžu musíte dohrát tu jednu fázi, abyste mohli hrát další. Takže, jo, kdybyste chtěli prostě klasickou sérii ze Spore, kde bychom si udělali vlastní t-shirtu a dobývali s ní celou galaxii. Stačí říct, hra mě hodně baví, můžu doporučit 3x10, má 8,5 giga a potřebujete na ní 2,5 giga RAM. Díky, že jste sledovali dnešní video. Viděli jste video od kanálu Dámehry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.